Ahoj, já vás vítám u druhého dílu MTB školy. A v prvním díle jsme se bavili o tom, jak by měl vypadat základní postoj na kole. A dneska budeme navazovat na tohle a řekneme si něco o tom, jak správně brzdit a zkusím vám dát nějaký užitečný tipy. Tématem dnešního dílu je teda brždění. A hele, to je další věc, kterou si spousta lidí myslí, že na tom není co učit nebo není co zlepšovat. Ale opak je pravdou, myslím si, že právě brždění je častokrát jeden z těch důvodů, proč některý lidi mají obavy z ježdění v terénu a tak dále, takže pojďme se na to podívat trošku blíž. Pojďme se tady nejdřív podívat na nastavení těch samotných brzdových pák. Už minule jsem o tom mluvil, že pokud máte kotoučové brzdy, tak ty většinou dneska brzdí velmi dobře, takže doporučuji určitě brždění jenom jedním prstem. Umožní vám to takový pevnější a jistější úchop řidítek a navíc taky přesnější dávkování té brzdní síly. Ty brzdové páky si nastavte teda tak, abyste tam pohodlně došáhli tím jedním prstem a dejte si pozor na to, aby se vám nestávalo to, že v maximálním kroku té brzdy si zmáčknete ty zbylý prsty, protože to by vám vlastně znemožnilo to brždění v maximální poloze. Další věc je nastavení úhlu té celé brzdové páky. A doporučuji si ty páky dát spíš víc vodorovně, víc nahoru, protože při jízdě z kopce a brždění musíte posunout vlastně těžiště víc dozadu, tím se natáhnete, budete mít natažené ruce a pokud ty brzdy máte hodně svisle, hodně dolů, tak na ně častokrát nemusíte vůbec došáhnout. Takže to k nastavení brzd. Hele, spousta lidí má pocit, že když zabrzdí přední brzdou, takže přepadnou přes řídítka. Ale ta přední brzda je naprosto zásadní, pokud chcete rychle zabrzdit. Dá se to samozřejmě jednoduše vyzkoušet, když půjdete vedle kola, zkusíte si zabrzdit jenom zadní brzdu, tak to kolo samozřejmě jde okamžitě do smyku. Naopak, když uděláte to samý s přední brzdou, tak to kolo se v podstatě okamžitě zastaví na místě. Dobrý cvičení na to, jak citlivě používat ty brzdy, je to, když si zkusíte jet opravdu co nejpomaleji zvládnete a přitom si mírně přibržďovat a občas ty brzdy zkusit opravdu zamáčknout a vlastně si vyzkoušet a zjistit, kde je ten bod, kdy ty brzdy zabírají, abyste to tam měli ve chvíli, kdy to budete potřebovat. No a teď už se teda pojďme podívat na to, jak co nejrychleji a zároveň bezpečně zabrzdit. Používat budeme teda obě brzdy, přední i zadní, a ta kombinace nám vlastně pomůže k tomu, aby jsme co nejefektivněji teda zabrzdili. Jedna z nejdůležitějších věcí je to, že při brždění je potřeba přenést váhu těla co nejdál dozadu, právě proto, aby se vám nestalo to, že když zabrzdíte tou přední brzdou, tak přepadnete přes ty řídítka. Je potřeba teda posunout těžiště za sedlo a zároveň se proti tomu kolu zapřít. A to uděláte tím, že vlastně paty na pedálech spustíte dolů, tak, abyste se co nejvíc zapřeli proti směru toho brždění. Tak jo, to bylo pár tipů k tomu, jak správně a hlavně bezpečně brzdit. Doufám, že vám to pomůže. Nebojte se přední brzdy a já jedu. Vidíme se příště. Čau.